Ahoj všichni nadšenci do astronomie. Přemýšleli jste někdy, která planeta je v naší sluneční soustavě nejstarší? No, nejnovější výzkum asteroidů konečně vyřešil tuto vesmírnou záhadu. A odpověď vás možná překvapí. Je to Jupiter. Jasně dává to smysl. Jupiter je největší planeta, ale nebylo to vždycky tak jasné. Díky nejmodernějším technologiím tým německých a amerických vědců potvrdil, že Jupiter je skutečně nejstarší. A jak na to přišli? Naše sluneční soustava vznikla z obrovského oblaku plynu a prachu asi před 4,6 miliardami let. Nejdříve vzniklo Slunce a ze zbylého materiálu se zrodily planety. Jupiter se začal tvořit necelý milion let po Slunci. Toto byla hlavní teorie už nějakou dobu, ale teprve nedávno se potvrdila. Jádro Jupiteru rostlo rychle a za pouhé 2 až 3 miliony let dosáhlo hmotnosti 50krát větší než Země. A tím to neskončilo. Dnes je Jupiter asi 300krát hmotnější než Země. Už milion let po svém vzniku byl Jupiter dostatečně velký, aby chránil vnitřní sluneční soustavu před vesmírným smetím. Tak jak na to vědci přišli? Nemáme kousky samotného Jupiteru, ale máme fragmenty asteroidů z jeho měsíců. Tyto fragmenty se dostaly na Zemi, což umožnilo týmu Thomase Cruyera poskytnout solidní důkazy o stáří Jupiteru. Prostřednictvím pečlivé laboratorní práce analyzovali tyto vzorky a určili jejich stáří, čímž potvrdili to, co bylo zpočátku jen teorií. Jupiter byl vždycky základním kamenem naší sluneční soustavy a utvářel její budoucnost od samého začátku. Takže až se příště budete dívat na noční oblohu, vzpomeňte si na Jupiter, starého dobrého obra, který drží naši sluneční soustavu pohromadě od prvního dne. Díky za sledat, ale se pomínkte sem vzhůru.